Takže teď je pátek, 3.7. Je dost přesně 2 týdny od začátku ligy. A já jsem se rozhodl, že tu ligu už ukončím. Ale ve chvíli, kdy jsem začal se koukat na to, co prodám, chci skončit s Mirrorem. A tak jsem si říkal, že prodám Medantra, to dohromady jak složí cenu Mirroru. A mezi tím, protože já jsem kraftoval nějaký prsteny, a tak jsem si tady všiml jedno Assassin's Mark prsten, který už jsem trošičku upravil, ale co na sobě měl, když jsem se na to kouknul? Měl na sobě Assassin's Mark Tier 1, měl na sobě ten Chance to Freeze Cold Damage a ten Lightning Damage, tu spells and attacks. To jsou všecko Tier 1 věci. A to současné kraftování je tak strašně všemocný, že i s těma jenom třema tier 1 věcma, navíc něco prefix, něco suffix, je možný vytvořit úplně dokonalý předmět. Neboli, co jsem udělal dál já? Já jsem potom craftnul jsem Fire Resist, neboli, co jsem udělal? Ještě na tom byl nějaký life, který byl něco jako 48. Tak jsem se snažil to rerollnout pomocí Remove Life, Add Life. Nejdřív se mi tam dostala nějaká blbost, nějaká regenerace nebo Life Gain on Kill, potom se mi tam dostalo zpátky transit 29, nebo to se nepodařilo. Tak jsem si říkal, a tím mi došly crafty, tak jsem si říkal, no tak já teďko zkusím třeba ty suffixy, neboli resisty. A nejdřív jsem tam dal tuším Lightning, že jsem tam dal Add Lightning a na suffixech existuje Lightning už jenom resist. Já vám to možná ukážu. Takže tadyhle jsou, to jsou prsteny, to jsou prefixy, suffixy, protože to je shapering, tak tam může být tohleto všecko. A jediný lightning, který je suffix, je, jo takhle, tam je lightning damage. Tak to jsem možná měl štěstí, že jsem to trefil, protože jsem mohl trefit i, já jsem trefil lightning crest a mohl jsem trefit i lightning damage. No tak to mám trošku štěstí. Neboli, trefil jsem tam nějaký life. Potom jsem ale nemohl dělat Remove Lightning, Add Lightning, protože by mi to mohlo odstranit ten první řádek, ten Lightning Damage plus Spells and Attacks, což nechci. Neboli craftem jiným jsem přehodil ten Lightning Resist na Fire Resist, a protože nikde jinde na prstenu se Fire Resist, nic Fire neobjevuje, tak jsem mohl dělat zase Remove Fire, Add Fire, Remove Fire, Add Fire. Tohle to jsem dělal, zase jsem tady jen mohl trefit fire damage, to se mi naštěstí nestalo, asi na nějaký, nevím, třetí, čtvrtý pokus, něco takového jsem tam trefil tier 1 fire resist. A abych tam mohl dávat poslední suffix, který tam momentálně je nakraftovaný, ale nakonec to bude perfektní šestiřádkový prsten, já můžu manipulovat furt jenom tímhle s tím fire resistem. S jistotou. Prostě maximálně si můžu stát, že trefím fire damage, ale nemůžu si tím nic odstranit špatný, nic, co bych chtěl. Neboli ten fire resist jsem flipnul na lightning resist. Existuje nějaký tier 2 semínko, tuším, že fialový, který umí takhle flipovat resisty z jednoho druhu na jiný druh, s tím, že to buď úplně přesně zachová tier, anebo ho to možná o jedna posune. Každopádně mě se to, tuším, že z tier 1 posunulo na tier 1 a tím pádem tam mám tier 1 lightning resist. No, ale teďko to teda není úplně dokonalý. Máme tam 4 tier 1. Máme tam Assassin's Mark, Lightning Resist, nějaký ten Cold Damage a Lightning Damage. To jsou všechno tier 1. Poslední věc, která tam je přímo na tom předmětu, není tam benchcraftnutá, je Life. A ten potřebuju zase tím s tím Remove Life, Add Life, protože tam nic jiného Life není, tak to potřebuju odstranit a rolnout to na tier 1. Když se podíváme, a můžou to být jenom prefixy, protože suffix mám teď bloknutý nějakým tím resistem. Takže když se tady podíváme, schválně hledám life. Když se podíváme, tak mi může tady rolnout tenhle ten flat life, což je to, co chci. Nebo to může být physical damage leech as life, což nechci. A nebo to může být life gain for each enemy hit by your spells. S tím, že tohle to má váhu 1000, tohle to má váhu 1600, tohle to má váhu dohromady 8000. Ale to se potom ještě rozkládá na jednotlivý týry a ten můj týr, který já chci, je týr 1, tak ten má taky váhu 1000. Neboli celkově to je 1000, 8, 9, 10,6 tisíce. Takže mám zhruba 1:10, 1:11, že trefím přesně to, co chci. Což není tak špatný. Takže já jsem teďko
protože jsem předchozích několik dní, vlastně týden, jsem jenom sklízel semínka a vůbec se mi neplantoval, protože to bylo nějakým způsobem zabagovaný a tušil jsem, že to opraví, tak jsem jich měl hromadu. Měl jsem z těch semínek, nevím, 1500 nebo něco takového. Ještě pořád vidíte, že modrých mám hromadu, těchhle z těch žlutých, kde je právě ten Lifecraft, tak těch jsem teď třeba 800 sklidil. No, neboli já teď potřebuji dělat to, že budu remove life, add life a úplně nakonec potom to nějakým způsobem budu chtít vydivinovat. To ještě uvidím, jestli to bude přímo divine orbama nebo jak. Každopádně ty prefixy bych chtěl nějakým způsobem vydivinovat a suffixy už by měly být dost jednoduchý, protože ten lightning resist už v tuhletu chvíli je perfektní. A i kdyby nebyl, tak můžu teoreticky za dva exalty locknout prefixy, divinout ty suffixy, ten lightning resist, to je easy peasy, že? To je 1:3. A potom tam craftnu ten fire resist, doufejme, že se trefím týr 1 po nějaký krátký době, a to potom můžu vydivinovat tím, že existují tady crafty, tady z tohoto mám, tady se třeba randomized numeric values of random life modifiers, tak to tež existuje třeba pro fire, neboli já poté, co teďko trefím ten life 1, tak budu divinovat a pokusím se to vydivinovat tak, abych měl veškerý ty damage tier 1, ne tier 1, veškerý ty damage, abych měl perfect rollnutý. To potom spočítáme, to určitě bude drahý. A nakonec ten life, ten nebudu muset trefovat tím divine orbem, protože tady len to všechno, tohle to všechno je randomized life values. Takže to by mělo být v pohodě. Teoreticky potom i můžu zkusit, dejme tomu, kdybych trefil třeba veškerý life správně, tak potom třeba tady budu mít zase nějaký randomized lightning, to ještě uvidíme. Každopádně teďko jsem v situaci, že potřebuji remove life, add life, tak já jsem to trošku rozstřídil. Toto je čistě remove life, toto je čistě add life, nebo augment, a potom tam mám ještě up. A tohle to jsou remove add, nebo je to kombinace obojího. Takže začnu tím napravo, protože to je nejpohodlnější. Všecko, vzhledem k tomu, že to je prsten, který je item level 84, tak všechny ty semínka musí být aspoň level 74. Doufám, že nekecám, myslím, že to je tak. Vzhledem k tomu, že všecko jsem to naběhal v tier 14 až 16 mapách, tak naprostá většina jsou to, vidíte, naprostá většina jsou 81, proto jsem teďko běhal, aby to bylo fakt rychle, ale jinak to budou nějaký 81 až 83, ty crafty, to by nemělo být problém. Takže půjdeme do zahrady. A říkal jsem něco jako 1:10, 1:11, s tím, že já tady těch pokusů nemám zas tak moc, že jo? Já tady mám jeden pokus, druhý pokus, ne, to jsou dokonce dva, takže druhý, třetí a čtvrtý pokus. Potom ještě můžu removenout a addnout, takže mám pět pokusů, s tím, že mám 1:11, takže je očekávaný, že se to nepodaří, ale třeba budu mít štěstí. No, typicky, když mám takovouhle statistiku, tak si říkám polovina až dvojnásobek je v pohodě. No, takže já začnu třeba tím remove addem. To je zrovna obor. Takže remove life, add life. To přesně chci. Kouknu se, jediný co tam je, co se tím může odstranit, je ten max life. Takže pojď mi tam 70 a víc. 36, to se nepodařilo. Tak, to je všecko. Teďko tady už jsou jenom nějaký reroly čísel. Tady je to dvojtýčka, tak já ještě tady vyzkouším tohle. Se remove life, add life, zkontrolovat. Abych tam třeba nedal tohleto, že jo, to je remove non-life, add life. Což na něco může být dobrý, ale tady se mi to nelíbí. Že tady, já to jsem se nekoukal, 17 lifeů. Jsem se lek, že jsem na to zmáčknul, na to, co jsem říkal, že to nechci. A teď mám ještě dva pokusy. Randomize nechci, remove life, add life. O, mám to. Vidíte napravo? Všechny věci, co tam jsou tier 1. Neboli za normálních okolností v minulých ligách už tohleto by byl úplně neuvěřitelný mirror tier prsten. V této lize, kde je všechno všemocný,
Jediná věc, která připadá v úvahu, je úplně dokonalý šestiřádkový prsten. Takže já teďko vůbec nemusím řešit to, jaká je hodnota u toho lifeu. Já teďko pomalu, ale jistě začnu řešit... Začnu řešit rerollování těch čísel. Jak to udělám? Koukal jsem se, že jsou hodně drahý divine teďko, nebo hodně drahý, jsou relativně drahý. Což je právě z toho důvodu, že všichni lidi dělají tyhle ty dokonalý předměty. Vracím do horty craftování, randomize tady. Ty seš remove, jinak randomize taky tady. Ty seš remove add, to je super. Remove. A to jsou augmenty, což je taky výborný. Ale blbost, jo. To je tak strašně všemocný. Tohle to jsem udělal naprosto náhodou, ve chvíli, kdy jsem si říkal, že skončím s ligou. A naprosto všechno je to solo self-foundnutý, ty crafty. Nic jsem si nekupoval, prostě. Už se těším, že jsem hrát solo self-found. Není to XO? Není to XO? No, tak jak to udělám? První věc, co musím udělat, je, že spočítám pravděpodobnost, že to trefím. Takže to se spočítá, jak já tady budu psát do Excel třeba vedle. To se spočítá tak, že sečtete všechny rozptyly rolů a potom se ho vynásobíte. Takže když tady kouknete, tak ten chance to freeze je 7 až 10. 7, 8, 9, 10. Takže to je tady 4. Dále. 13 a 16. 13, 14, 15, 16. Zase 4 a 3, 4, 5, 6. Další 4. Takže... Další 4, další 4. A tamhle ta druhá věc je 13 a 16. To je furt stejný, jsou zase 4. A 56 a 60, to je 5. 6, 7, 8, 9, 10. Takže... Krát 4, krát 5. Znovu opakuju, já nemusím řešit ten life, protože ten jsem schopný si rerollnout. Teoreticky, když trefím perfektní jednu z těch věcí, nebo například ten cold, nebo ten lightning, tak ho můžu nechat a můžu zkusit najít tady z těch mých věcech, jestli na dvou nemám randomize cold, případně naopak ten randomize lightning. S tím, že ten randomize lightning žádná pecka, že? Protože to může trefit i ten lightning resist dole. Takže tam. No, každopádně, tohle to všecko vynásobíme. Ty seš to, krát to, krát to, krát to, krát to. To je hodně špatný, ježiš, to je špatný. To je hodně špatný. Jedna... No. Takže mám pravděpodobnost 1 ku 1280, že to trefím. A toto vůbec neřeším ten live, který naštěstí můžu dělat jinak. Když se kouknu na cenu divinu, vy to teďko neuvidíte, já to vidím, tak je to zhruba 16 chaosů, pravděpodobně v situaci, když to člověk kupuje za jeden. Takže ty seš 16 chaosů, takže celková teoretická cena tohle rerollnutí by byla tolik chaosů, to je toto děleno, dneska je třeba 175 chaosů za exalt, to znamená 117 exaltů, což je samozřejmě relativně nesmyslný, abych za to teď dával, když končím s ligou, tak jako radši si koupím, Mirror se jako prodává za nějakých 127 exaltů, takže radši si koupím Mirror, než abych na to dal takovouhle cenu. Takže já to asi teď nebudu na to používat Divine Orby, tak se kouknu na rerollování těch Cold a Lightning věcí. Já nevím, jestli vás s tím budu zdržovat, nebo jestli to nějak stříhnu. Zase odběhnu všechny ty věci, možná se na to kouknu, kdyby náhodou. Randomize code. No, co ty říkáš? Randomize numeric values of code. Takže tohle je jeden cold divine. To nezmění nic jiného. Randomize code. Ne, to je remove cold at cold. A jinak live. Remove non cold at cold. Randomize code. No, takže to je druhý. Hodně slabý. Na druhou stranu ale, tím, když to můžu řešit takhle samostatně, tak ono se to podstatně zjednodušuje. Protože když budu dělat jenom ty cold diviny, tak to je toto krát toto krát toto. To je 1 ku 64. A když budu řešit ty lightning diviny, pokud netrefím ten lightning resist, tak je to toto krát toto.
dejme tomu, pokud bych měl 50 na 50, což asi mám, jestli trefím ten suffix nebo prefix, tak to znamená, že tohleto dvojnásobně, nebo 40, 64. Takže tohleto, touhletou metodou by to znamenalo, že za to dám nějakých 104 divinů průměrně. Zatímco touhletou metodou, kdybych musel trefit všechno, naštěstí kromě lifeu, by to bylo 1280. Takže hodně se vyplatí teďko dělat tohle. No, randomize code. Randomize lightning, správnej tier, ty seš randomize lightning, Ono to, já to ještě musím zkontrolovat, protože ono to klidně může být tak, že na tom předmětu bude randomize life a zároveň tam bude augment lightning. Neboli to vyhledávání by to sice splnilo, ale já to potřebuji, aby to bylo správně spolu spojený. Remove lightning nechci, randomize lightning to chci. Co je těžší trefit? Ještě další věc je, že jakmile se pustím do tohohle a jednu z těch věcí trefím, tak už pak bude, co je tohle, tak už pak bude téměř nepřijatelný, abych to divinoval nějakým způsobem. No neboli já tady jako vyberu tyhle ty lightningy, asi to střihnu až do té doby, že to zkusím rerollnout. Šance je tam malá, že jo, při těch koulů jsem našel dva, mám jedna ku 64 pravděpodobnost, to je fakt nepravděpodobný. Ty lightningy vypadají celkem slušně, že by mohly jít. A když tak si asi nějakým způsobem zkusím koupit od někoho. Protože když už jsem fakt takhle blízko k perfektnímu předmětu, tak jako kdy jindy to udělat. No, a co je to chci? Horticrafty, a to bylo randomized lightning, randomize. Randomize lightning, souhlasí, jo, to je dobrý, to vypadá to, že randomize lightningu mám hodně. Remove, randomize defense, randomize lightning. Což ty, randomize lightning. Remove lightning, randomize defense, tak to je přesně ten případ, co není ono. Randomize chaos, taky ne, randomize, ale těch hodně randomize lightningu. To je dobrý. A já to asi udělám všechno těma cílenýma. Randomize lightning. Potom ještě když to budu craftovat, já nevím, a možná, že udělám takhle celý video, možná takhle bez přerušení, uvidím. Jestli to bude trvat moc dlouho, budu muset něco kupovat, tak asi tu a tam něco přistřihnu. Randomize numericals of lightning. Remove, randomize, chaos, to není ono. No, takže randomize lightningu mám fakt hodně. Tak jdeme na to. Přemýšlím. Ještě teoreticky možná v zahradě něco můžu mít. A potom já mám tunu těch semínek, že jo? Takže já když se takhle podívám a bude mě zajímat třeba lightning nebo cold, schválně cold semínka, tak tady vidím, že mám 53 semínek. A ty randomizy jsou celkem dost běžná věc. Neboli z těch 53 semínek jich klidně můžu dostat 5, nebo sávím, já věřím, že 2 až 5 je očekávatelný. A potom ten lightning, ten je tady, a těch mám přece miliardu, těch mám úplně miliardu. Tak, já to zkusím schválně udělat. Čím začneme? Začneme tím lightningem třeba, ten je celkem jasný. Musím si dát hroznýho bacha, abych reroloval správnou věc. A další věc je, že já už jsem to augmentnul tou kvalitou. Kvalita elemental damage jsem tam dal. Což až teprve, protože já jsem to plánoval prodat ten prsten, ale až potom jsem si všimnul, že to jsou ty tier jedničky a že je možný to pomocí hortycraftování, tady harvest craftování, přetvořit na dokonalou věc. Takže až potom jsem si řekl, no tak já to vlastně můžu předělat. Neboli když to budu rerollovat, tak se na to musím také koukat s altem, abych viděl tyhle ty správné čísla. Protože jinak tady je to už zvýšený. Takže randomize, numeric values, random lightning. Takže, no uvidím. Chci, aby se změnilo to nahoře. Takže teďka tam 1869, to chce, aby se změnilo. Se změnilo, ale něco tam kleslo. Takže, kde to je? To je napravo. A kam koukám tady? Takže mám teďko 14 až 50. To se nepovedlo. Randomize numeric values lightning.
Tam se 69 kleslo zpátky. Taky ne. Randomize numeric values, random lightning. Jo, tady jsem rerollnul resist. To se nepodařilo. Randomize numeric values. 1968. To se změnilo, ale není to, co jsem chtěl. Augment lightning nechci. Dále. Remove nechci. Randomize numeric of defense nechci. Randomize numeric values of lightning to chci. 1869. Těch 72 je podle mě možná už perfekt, ale těch 16 to je úplně mimo, ne? No. To napravo trefilo správně, to nalevo ne. Tak, a jinak tady už není to, co chci. Já tady takhle osadím ty zbylý. Vypadá to, že ten lightning by neměl být nejmenší problém. Protože těch semínek potom mám ještě hromadu. Ty koule semínka asi i budou o něco dražší, uvidím. Každopádně to je teďko jediná věc, která mě ještě motivuje hrát. Jinak tyhle ty věci podle mě musím udělat v solo self-foundu. Protože takovýhle perfektní předměty mít solo self-foundu už nikdy nebudu mít. Takže remove ne, randomize numeric values of lightning, ano. Takže teďko mám 1672. To se zhoršilo celkově. Randomize numeric values 1570. 1970, těch 19 možná je perfektní. 19 je perfektní, ale je one of perfect tamto. Škoda. Randomize numeric values of lightning 1970. Myslím, že 1972 to bude. Takže ty už ne. Randomize numeric values lightning 1962 jsem říkal, že už to furt není ono. Randomize numeric values of lightning. Teďka to je úplně zoufale špatný. Že by to rerollovalo i ten lightning resist? Protože mně se zdá, že to teďko snad při každém pokusu rerollnulo ten vršek. Ten lightning damage, ale zároveň v nějaký okamžik to zhoršilo ten lightning resist. A teďka je zpátky. Zajímavý. Randomize numeric values of lightning. Správně. 1567. Sakra, o jedna vedle co? 1972 potřebu. O jedna vedle. Randomize numeric values of lightning. 1967. Jede influence. To taky asi bude drahý craft. Odmítám mimo hru prodávat věci. Myslím si, že to ty výváře mají udělat do hry. Randomize numeric values of lightning. 1967. 1668. A zase je tam ten lightning rest rerollnutej. No podle mě ono to normálně reroluje v oboje. Co to tam píše? Randomize numeric values of the random defense modifiers. Takže to reroluje všechny modifiery. To znamená, že tam nemá být slovo random. Randomize numeric values of defense modifiers on a magic item. Tak by to bylo správně. Protože to, že to je random, to už není důležitý. To naopak random to říká, že to bude nějaká jedna věc. Bych řekl. Neboli to je zajímavá informace, že to reroluje oboje. Randomize numeric values of lightning modifiers 1668. 1967, škoda. No a to je podle mě všecko, co jsme teďko měli. Já teoreticky ještě můžu ten cold vyzkoušet, za to nic nedám, ale tam je pravděpodobnost ještě horší. Kolikrát? Třeba dvakrát, třikrát jsme byli one of perfect? Možná dokonce čtyřikrát? A to je strašně nepravděpodobný. Augment, randomize numeric values of cold modifiers. Vůbec netuším, že jo. Kde to je? 10% je perfektní. A tam to není perfektní, tak to mě nepřekvapuje. A remove, randomize, cold, to je ono, randomize life, to nechci.
I když to teoreticky klidně taky můžu udělat. Můžu udělat nebo nemůžu? Asi můžu. Podle mě, když už budu rerollovat, tak tímhle s tím, jak jsme se tady přesvědčili, tak to je o tolik jednodušší. Furt nevím, takže jako teďko 8% není dobrý. Minro, one of minro. Takže co? Takže můžu teda ten life rerollnout. To je randomize, numery bonus of life. A tam je maximum 79. 71, to nevadí. Těch mám úplně bambiliardu. Těch jsem teďko sklízel hrozně moc. No a co? Teďko z té kouknu, jestli není ještě někde. To vypadá, že prázdný. Randomize of numery of life. Tak to klidně můžu využít. 71, 75, tam je 1:10, tam je 70 až 79. To je prázdný. To je tady. Remove at fire. To potom budu potřebovat na ten poslední resist, abych tu dal šestiřádkový. Remove non-fizz, ale každopádně jsou to plný tyhle věci. To není plný. Nebo tohle je plný, to sklidíme. Takže teďko se to nepodařilo. Takže já teďko budu muset zaběhnout hrozně moc map. Budu muset osadit strašně moc cold semínek, strašně moc lightning semínek. A zase až bude nějaká várka toho, jak budu takhle craftovat tyhle ty diviny, tak to přistřihnu. Tak zatím se uvidíme a za chvíličku se budu zpátky. Takže teďko jsem udělal několik map a mám zase vícero těch randomized numeric values, takže ty diviny, jednak nějaký diviny na cold a jednak nějaký diviny na lightning. Těch divinů na lightning mám hromadu, protože tady mám hromadu těch semínek, těch cold divinů, to jsem si koupil od diváka na streamu, ale nějakých není úplně moc, jako nevím kolik jich, jestli nějakých 8 nebo něco takového, zatím těch lightningů by mělo být víc. Tak čím začneme? Začneme třeba těma coldama. Nejdřív si ji poskládám. Hop. A potřebuji to divinout na perfect. Neboli, jak to tady máme? Kde se to zobrazuje? To je napravo. Takže tam mám co? Jo, tam musím jednak trefit chance to freeze a zároveň i ty damage. Prosím, teďko mi nepište. Takže randomize numeric values of random code, to je ono, takže to mám dvakrát dokonce. Takže jak to je? No tak první se kouká na chance to freeze, jak to dopadne 7%, takže dále mi to jedno, randomize numeric values, boom, chance to freeze 9%, jinak se to netrefil. No takže to je všecko. Tím tenhle ten je vypotřebovaný. Další pokus, remove randomize code modifiers, boom. 7, 13, 34. Myslím, že takhle špatně rolnutý už jsem to i někdy měl. Ale to jsou dva randomizy. Randomize, tak pojď. Ty máš 8, 13, 35. To nebylo dobrý. A randomize code 9, 16, 33. Taky nebylo dostatečně dobrý. Zkusíme to tady, augment, randomize numeric values. Aha. 10, 15, 34, sakra. Z tohle není nic. Poslední jeden pokus. Randomize numeric values. 7, 16, 35. Že jsem snad ani netrefil dvě věci zároveň, že by bylo dobrý, ne? Takže, kouce ještě nepovedl. Teďko budu mít hromadu lightningu. Těch mám podle mě mnohem víc. Myslím si, že to jsou všechny tyhle. No a podle mě jich tam zase bude uložených víc. A tohle to je podstatně jednodušší, to je něco jako 1:16 nebo 1:20, myslím, že to je 1:20. Randomize lightning, takže na to se musím kouknout. A tam jediný, co je těch 16 až 60, takže to musím trefit. 16 až 60, 14 až 56, to se nepodařilo. Hop.
Randomize numeric lightning. 16 až 56, sakra. Tak, to se taky nepodařilo. Randomize numeric values. 13 až 56 minroll. Já ještě tam byl jeden pokus. Randomize numeric values. 15 až 57. Furt ne. Randomize, to jsou asi dva pokusy. 14 až 60. Furt ne. Ještě jeden pokus. Randomize numeric values of lightning. 13 až 60, furt ne, to se snad nezměnilo. Tak tady už jsme podle mě se štěstím přes 20. S pokusama přes 20, takže už to není moc šťastný. 16 až 59. Tak to furt není ono. Randomize numeric values 13 až 59. Puh, to teda není moc šťastný, no ale to se tak, to je teďko všecko zase. Já půjdu, mám tady, ten lightning ten půjde, to těch mám fakt hromadu. A s těma cold, s cold divinama to fakt nevím, to bude trošku náročnější. Tak zatím a uvidím se za nějakou chvíli. Konec dnešní sešny, ještě jsem pozbíral celkem hromadu lightning rerollů. A jenom dva cold rerolly, vůbec, ty skoro vůbec nedostávám. A takže si asi budu muset kouknout, jakým způsobem se to kupuje ty semínka na to. Protože kupovat ty crafty odmítám. Tak, jdeme na to. Třeba tři takhle postavím. A uvidíme. Hop. Takže randomize, takže tam jediné, je tam randomize numeric values of lightning, souhlasí. Jdeme na to, tak. Kolik to má být? Lightning je tam 16 až 56, bohužel. Dále. Třikrát randomize. 14 až 58, bohužel. 16 až 58, bohužel. 15 až 59, bohužel. Randomize numeric values. Hej, mám to, 1660. Nice, takže jeden řádek je divinutej. Teďko ještě musím divinout ty ostatní, takže teďko máme neuvěřitelně malou pravděpodobnost, že trefím ten code. S tím, že ten life, ten potom, těch life divinů mám hromadu, těch bych řekl, že mám 30 nebo něco takového, 20 až 30 podle mě, až to udělám potom úplně nakonec. Remove randomize life, tak když už jsem tady, jak to můžu udělat, ale to je ten randomize code, což je to důležitý. Strašně nepravděpodobně, že to trefím. Jdeme na to. Randomize numeric values of code. 8, takže už jsem to netrefil. 15, 36. Ale tohle to bylo relativně blízko. No a když jsme u toho, tak můžeme i ten life vydivinovat. Teď mám 75, můžu trefit 79. Randomize numeric values of code. Trefil jsem 72. Takže ty ne, ty jsi cold. Remove non-cold, remove cold, randomize numeric values. Pojď, buď hotovej. 9, 16, 35. Jo, jako, o tom bych už trošku uvažoval, jestli bych to nenechal. Chance to freeze. Protože to je jedna ku 64 a je fakt hrozný oprus to dělá. Ale když to je two of perfect. No, asi ještě nemůžu, tohle se ještě nechám na někdy jindy. A tam to už jsou všechno ty lightningy, co já kouknu, tam náhodou není uložený nějaký life, ale to nevypadá. Protože to není stejná barva, takže je to nepravděpodobně, to bych musel přendat ručně a připojit na nějakou jinou barvu. No hledajte se, takhle to je pozitivní, teďko se nám povedlo aspoň jeden, ten nejjednodušší řádek vydivajnovat. A nebo že bychom mohli vydivajnoval i ten live, možná jo.
celý tenhle ten sloupec by měl být ono a pravděpodobně ještě nějaký další. Randomize life. Takže randomize numeric values of life, to je jedna věc. Randomize numeric values of life, druhá. Randomize numeric values of life, další. Všechny tyhle by měly být taky. Tady koukám, že je taky. Randomize life je taky. A tam je 1:10 nebo něco takový, 1:10. Randomize life. Taky randomize life. Randomize life dvakrát. Už tohle to by mělo statisticky znamenat, že to trefím. Taky už jsem to kolikrát, třikrát jsem to zkusil rerollnout, něco takového. To udělal. Jeden, druhý, třetí. Randomized numeric values of life. 72, 76. No, není ono. Randomized numeric values of life. 76, 76. Nuda. Randomized numeric values. To je nějaký defektivní, defektní. Randomize life. 70, výborně. To byl který? To byl tenhle. Randomize numeric values. A máme to. No to není překvapivý, to bylo jednoduchý, to bylo 1:10, to bylo nejjednodušší z těch divinů. A dokonce to bylo o něco šťastnější. No a teďko jako největší problém bude ten cold trefit, 1:64. Puf. Puf, puf. A to je to bylo někde tady. Puf, puf. Puf. S tím udělám, tyjo. Ale to je dobrý, už tam jsou dva prefixy perfektní. Teďko ještě potřebuju tam ten jeden prefix udělat perfektní. A potom loknu prefixy. Já potom loknu prefixy. Vydivajnuju ten Lightning Res. A potom tam přidám Fire Res. Nejdřív to musím několikrát udělat remove, abych trefil tý redničku a potom vydivajnou Fires a tím bude perfektní prsten. Takže teďko největší problém budou ty cold divine. Uvidím, jak to bude. Možná se zeptám Grima, jestli náhodou mu nepřebývají, že bych si to od něj koupil. Asi typu, že spíš mu nepřebývají. A jinak zkusím kupovat semínka. Tak teďko zase všecko a uvidíme se v nějakou další fázi, pravděpodobně zítra nebo něco takového. Teďko jsem to teda streamoval, ještě pořád běží stream. Tak asi zase budou nějaký semínka běhat trošku rychlejc a těch se beru co nejvíc. Tak to je všecko a uvidím se za chvíli. Vítejte u pokračování projektu Mirror Tier Prsten. Teďko je 4.7. neboli uplynul jeden den a celý den jsem strávil tím, že jsem kupoval semínka. To jsou tyhle ty Vivid Scorpion Seed, který mají na sobě cold modifiery, protože tam můžeme rolnout. Ukázalo se to? Snad to. Protože tam můžeme rolnout ten randomized cold, což je ten cold divine, který potřebujeme. Ještě navíc jsem si všiml, že teďko tím patchem, který nastal před 2 dny současného času, tak tam přibyly nové věci, které jsem nakonec strašně moc využíval, a to tohleto, že Fortune Bud, Horticrafting Bud a Life Force Bud. To, že to je Fortune, to říká, co to bude dělat, Horticrafting říká, co bude dělat, Life Force říká, co bude dělat, Bud je nejmenší tier, nad tím je Flower a nad tím je Blossom. Neboli nejlepší asi je používat od všech těchto variant Blossom, ale taky je to pochopitelně nejdražší. A co to říká? Tohle to říká, že... V zásadě to říká, že moje crafting options are lucky. Neboli, že si to rolne
co z toho mi to nabídne a dejme tomu, když jedno bude Reforge Normal SRR a to druhý bude Augment, tak mi to nabídne ten Augment. Neboli celkově se mi posune množina těch nabídek k těm lepším variantám. Další věc, jsem tam dával tyhle ty Horticrafting věci, který zase říkají, že existuje x procentní šance, že dostanu craft navíc. Zase jsem používal lepší varianty, tohle jsem používal to střední, neboli to říkalo, že to nabídne to nejvzácnější ze tří věcí, takže jakoby třikrát lucky. Tohleto, ta nejlepší věc, tak ta říkala, že mám 40% šance, že dostanu craft navíc. A ty Lifeforceové věci, ty dokonce byly potřeba, protože právě pomocí těchto věcí, že mi to dávalo crafty navíc, jsem tam měl tolik možností, že jsem neměl ze začátku dost Lifeforceů, abych je všechny uložil. Neboli nakonec jsem používal tyhle ty Lifeforce Blossomy, který dávají obrovské množství Lifeforceů, ono to ani není tolik potřeba. Ale aspoň jsem, ono mezi tím mi to zavlažovalo kitky ty dvojky, trojky, čtyřky, ne, tak to nevadilo. Ale asi by stačily i tyhle ty základní Lifeforce body. No neboli, tohle to bylo naprosto klíčový k tomu, abych získal craftů tolik, kolik jsem získal. Ze včerejška na dnešek jsem koupil, já bych to odhad kolem 400-450 semínek. A s mojí původní představou to bylo zhruba tak, že z každého toho políčka můžu získat zhruba jeden randomize. To znamená, jedno políčko je 24 semínek, to znamená, 440, já si otevřu kalkulačku. Dejme tomu 440 nebo 450 děleno 24, což je jedno políčko. Takže z toho množství bych býval očekával, že dostanu zhruba tak jako 19 těch craftů. Podle toho, jak to fungovalo doposud. Nicméně, když jsem používal tyhle ty kytičky, tak se to úplně vymklo kontrole a dostává se mi v tunu. Všechno tohle to jsou Horticraftery, který mají minimálně jeden ten randomize. A když se kouknete, tak jako rozhodně tady nejsou neobvyklé věci. Že tam jsou tři cold randomize, takže kolik je tohleto? Čtyřikrát, tady bude nějakých 12, no hrozně moc, 50, já bych řekl, že budu mít kolem 100-150 cold divine. Takže to je tak jako 5x až 8x účinnější, než kdybych nepoužíval ty kytičky. Ano, ty kytičky stály pár stovek chaosů, ale kdybych to měl dělat bez těch kytiček, tak by to byly podle mě jako tisíce chaosů. No, neboli já teďko můžu si vzít prsten, asi si tak jako hodně naplním inventář, asi všechno kromě, jak to udělám, aby to potom šlo nějak jasně vidět, co už jsem vypoužíval a co ne. Já to možná udělám tak, že já si úplně naplním inventář. Já tak konec tam vejde dokonce, tak to je v pohodě. A takhle si to přesunu doprava. A potom je budu takhle umístěvat odleva a když je budu bourat, tak se mi budou umístěvat úplně nalevo, neboli podle toho poznám, který už jsem použil a který ne. Takže já si myslím, že mám teďko tak 100 až 150 cold divineů, nepočítal jsem to přesně. A podle veškeré statistiky je pravděpodobný, že to trefím. Ještě jedna věc, která mě napadla, abych furt nemusel mačkat ten alt, protože bych si to nepamatoval, tak já si takhle napíšu na papír, kolik jsou ty hodnoty maximální. Takže je to 10, ten chance to freeze, a dole je 16 a 36. 16 až 36. Jenže já tam teďko mám ten elemental damage. Tak aby mi to nebylo tuhletu věc, tak já tady na to prdnu nějakou blbost, třeba Intrinsic Catalyst, tím se smaží těch 20%, ano, je to vyhozených třeba 20, 30, 40 chaosů, to je mi jedno, boom. Neboli teďko tam vidím přesně ty hodnoty. Takže já se můžu přesně koukat na to, tamhle to vidím, kde to je, ona to ani není u sebe, to taky padlí na hlavu. Takže chance to freeze je jako 9% a dole je 16 až 36, 35. Takže já potřebuji trefit 10, 16 až 36. Takže půjdeme do... A tady do Sacred Groveu a pokusím si to všecko trefit, jak to udělám, a jak takhle nějak, třeba jednu řadu udělám, něco takový, jednu řadu
a teďko to bude fakt hodně divinování. Musím si dávat velkýho bacha, abych nezmáčk něco jiného, protože to je plný cold věcí a může tam být nějaký remove at cold, remove cold, což fakt nechci, ale musím si dávat bacha, aby to byl randomized numeric values. Takže tak, teďka máme 9, 16, 35, boom, 8, hele, ale 8%, ale to ostatní je špatně. To je škoda, tak, rovnou další. Ty seš remove lightning, non-lightning, randomize numeric values of cold. 8, to je úplně špatně. Ty. Randomize numeric values of cold. 9. A to jsou 2. Randomize numeric values. 7. Já ještě tady jeden pokus. Randomize numeric values. Panívaná a poslední je tady. Randomize numeric, tady jsou taky dvě. Randomize numeric values. 8, to není ono. Randomize numeric values. To není ono. Takže první pětice se nevydařila. Naštěstí máme hromadu dalších. 1, 2. Jako co si budem povídat, tohle to rozhodně není úplně pohodlný systém, jak to dělat, že? Měl by tady být někde nějaký centrální ovládací panel, který by věděl všechny crafty, co máte v Horticrafterech, bylo by tam číslo, nemuseli byste tady běhat z místa na místo, případně si to vyndávat z inventáře, to by bylo mnohem lepší. Takže všecko je to randomized numeric values, takže bezpečně můžu používat všecko. 7%, 8%, 10, 16, 33, škoda. To 16.36, že? Takže tam nic nebylo, ale další plný. Randomize numeric, všecko. 8, 10, 13.34, 9, taky ne. Randomize numeric code. 8, randomize numeric code. 9. Ten se všechny tři jsou stejný, randomize numeric code. 9. 9. O, máme to! Takže teďko jsou všechny prefixy dokonalý. 10% chance to freeze, 16 až 36, to napravo koukejte. 16 až 36 cold damage, 16 až 60 lightning damage, 79 maximum life. Super. Tak, teďko budu potřebovat vydivinovat ten lightning resist. A protože kdybych použil úplně normální divine orb, a už to je asi, jak to udělám, já to sklidím. Já teďko nebudu potřebovat. Kdybych používal normální divine orb, tak mi to rerolne úplně celý předmět. To by byla katastrofa, protože by se zmazala všecka práce, co jsem teďko dělal. Kdybych použil lightning divine, tak sice by mi to divinovalo ten lightning resist, ale divinovalo by mi tam i ten horní lightning, což nechci. Neboli já můžu udělat to, že tam dám craft, který říká prefixes cannot be changed, který stojí 2 exalty. Já ho nemám, co? Duprčit sakra, kde se to dostává? Unbearable Whispers 5. Takže hele, teďko udělám to, že si koupím profesi Unbearable Whispers 5. Tu si zaběhnu, to bude něco, já nevím, kde to je, schválně vám to ukážu. Prčit, to mi se nenapadlo, že tohle nemám, sakra. Ne, nikomu to nedám do ruky, tenhle předmět. Nejlepší předmět, co mám v ruce, co jsem kdy měl. Tohle to dám do ruky možná Grimovi. Jako Grimovi bych dal klidně. Nějakýmu Empyreanovi a tak, Wakandinovi asi, ale chci, aby tenhle ten předmět byl co nejvíc mojí zásluhou. Takže, za prvé, kde to je? Final Chamber of the Labyrinth? Ale tohle je to snad i normální labyrint, tohle ne? Funguje to i v normální labyrintu? Dokážete mi to někdo potvrdit? Já doufám, že jo. Takže
Profesor říká, musíme dojít do poslední místnosti labirintu a teďko tady je potvrzení, že to funguje i v normální labirintu. Labirint absolutně nesnáším, ale první labirint by snad neměl být problém, abych prošel. Takže proběhnu labirint jedničku a tím bych měl získat ten craft. Proč tak zajímavě, jo takhle, to je právě kvůli tomu, že je ten tum. Neboli, teďko jsem tady, musím tady zabít tohodle. Jsem dostal, jednak Injaský a jednak tady ten craft. Tím jsme získali prefixes cannot be changed. Prefixes cannot be changed, to stojí dva exalty, to není úplně levný. Neboli tohle to nedělejte jen tak s nějakým náhodným předmětem. Tohle to dělejte, když fakt chcete docílit něčeho konkrétního. A co to bude znamenat, že už se v žádným způsobem nezmění ani co je napsané na těch řádcích, ani hodnoty na těch řádcích, co jsou prefixy. Neboli ten Shaper Cold, Shaper Lightning a životy. Všechno je to perfektně vydivajnované, takže chci prefixes cannot be changed. Boom, dva exalty v pytli. A teďko já budu potřebovat divinovat. A mám tam krásnou pravděpodobnost 1:3, že divinu ten lightning. Protože Assassin's Mark se žádným způsobem nemění a lightning resist má hodnoty 36, 7, 8. Takže velmi jednoduše se můžu dostat k tomu, že budu mít správnou hodnotu. Takže to nevím, tam je 47, 46. 48 jsme tam. No a teď už jediná věc, která mi zbývá, je odstranit tenhle ten craft. Neboli co mi teď stálo dva exalty, co zase zahodím. Remove crafted mods, bom. A poslední věc, co chci udělat, je tam dostat ten poslední řádek. Jak už jsem vám říkal někdy úplně na začátku, tak věc, kterou tam můžu dostat velmi jednoduše, je fire. Protože tam není nic, kde by byl, co by taky mluvil o fireu. Nebo já jsem teďko schopný dát add fire mod, nebo augment fire mod, nebo jak se to jmenuje. A tím mám šanci, že mi to vytvoří buď ring, že mi to vytvoří buď fire damage, anebo fire resistance. S tím, že tady to má váhu kolik? To je váha 1000, co potřebuji trefit. A je to ku 8000 plus 2000, neboli mám 1:10, že to tam trefím. To je velmi příjemný. Takže teďko si budu muset vytáhnout to všechny horticraftery, který budou mít buď. Za prvé musím tam mít add fire damage a potom se budu muset koukat, jestli mám nějaký remove fire mod, add fire mod, remove plus add fire mod a tak. Takže se uvidíme za chviličku, co budu mít vycucaný správný horticraftery. Tak jsem to všecko vyndal a tadyhle jsem si dal věci, které říkají augment, případně lucky augment, nebo to je augment with lucky values, to znamená náhodný týr a v rámci toho týru dobrá hodnota. Neznamená to, že to bude vyšší týr, bohužel. Takže tady je několik addů, tady jsou potom removy, s tím, že je možný, že se tam vyskytuje jak remove, tak tam bude remove and add, takže to uvidíme. A tam jsou všecko, kde jsou jenom remove and addy. Řekl bych, že dohromady jich mám o něco víc než 10, neboli zase z čistě pravděpodobnosti mám slušnou šanci, že se mi to podaří. Jdeme na to. Takže první věc, co udělám, je, že to augmentnu firem. Radši vám to ukážu ještě jednou. Proč? Protože když se koukneme na tady fire, tak jediná věc jako fire suffix na shaper prstenu. Takže tohle jsou normální prsteny, tohle jsou shaper věci přidané k tomu. Prefixy mě nezajímají, ty jsou plný a suffixy jediný, co můžou rolnout, jsou fire resist, fire damage, to jsem ukazoval před chviličkou, dohromady 10 000 váha. Takže já to radši budu dělat úplně postupně, takže první věc je augment fire. Jediná věc, co tam může být, je resist a damage. Teďko už se tam bojím, to je už to dokonalý předmět. Napravo, je to úplně dokonalý, takže augment fire. Pojď mi 46 až 48 fire resist. Fire resist dobrý, ale špatný tier. Kde je? Tier 3. Nedostatečný. Takže teď můžu remove. Remove fire. Hlavně to potom nesmím zapomenout, abych to neodendal naposledy, abych potom ještě mohl využívat ty remove eddy. Každopádně to je remove. Random fire je ta jediný fire, proto jsem to zvolil a můžu to removenout.
Dobrý, takže teďko postavíme další, kde můžu augmentnout. Teď už jsem nervózní, protože jsem na tak středovém předmětu. Takže augment with new magic, augment fire lucky values. Je to, pojď mi. 45, ne, to je tier 2, to je tier 2, to je nejlepší tier 2. Je to tier 2, takže bohužel ne. Ještě další věc, která, já nevím, jak to funguje, ale teoreticky je možný se teďko hrát s resistama, že existuje rerollnout fire resist na cold resist, ale to by potom nebylo dobře vydivinovatelné, protože ty diviny by mi rozsekávaly ten cold, nebo chci to nechat furt jenom na fire damage. Hele, to je zase rovnou remove add, další remove add. Tak já to asi klidně rovnou můžu udělat. Remove random fire, add random fire, takže máme 45%, pojď mi 46 a víc. 21. 12. Škoda. Takže to už je prázdný, ty seš remove zase. Augment with lucky values, augment normální. Takže. Augment magic with fire modifier. Ale počkat, teďko tam nějaké je, takže teďko to musím removenout. Tady máme remove fire, remove random fire. Už tam není. Takže to je prázdný, já to takhle zbůram. Tak to bude sem. Takže teďko to může se augmentnout. Lucky values, jak jsem říkal, to neznamená bohužel vysoký tier. Augment with fire. 41, není dost. Takže potřeba se removenout. Remove add, tady on se remove. Remove fire. Augment fire. Máme to tam, máme to tam, máme to tam! Takže teďko se musím kouknout, jestli někde mám randomize fire. Zaprvé jestli to mám někde u sebe, protože v inventáři to určitě mám, ale hele, randomize of fire, tak to je přesně ono. Tak máme 1:3, neboli je to fakt jednoduchý trefit. Randomize fire. 46, to se nepodařilo. Ty remove, to hlavně už teďko nechcem, teďko ne, se nesmím splést remove a randomize. Remove, randomize fire, randomize caster, randomize fire, randomize fire. A to by mělo jako tyhle statistiky už bej. Takže fakt přesně to přečíst. Randomize numeric values of fire, 46. Ta-da-da-da, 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 ta-da-da-da. Něco takovýhle jsem si vždycky přál vykraftovat. Teďko jde ještě o to, abych tohleto dokázal udělat v Soul Cell Founder. Nice, nice. Jako jediná věc, která tomu chybí do dokonalosti je to, aby ten Shaper Lightning byl Shaper Cold. To je jediná věc, tomu, která tomu chybí do dokonalosti. A teďko to pochopitelně... Ano. A teďko to pochopitelně vy katalystu. Ano. Ano. Takže. Jak to udělám? Horty crafting. Já bych to možná... A to je jedno, asi to tam teďka naplácám. Zase až to budu příště vyhledávat, tak to musím vyhledat pomalu, jako jsem to vyhledával teďko. Ne, to jsou randomize code, to je mi jedno. Takže tak. A k tomu dáme nekonečno resistu. Tadadada, tadadada. 150 elemental resistů, 79, vy to nevidíte teďko co, nevadí, já vám to řeknu, 150 elemental resistů, 79 lifeu, 38 lightningu, 10% chance to freeze, Assassin's Mark tier 1 a 26 cold damage. Perfektní prsten.
A prosím vás, tohle to jsem zahrál téměř solo self-foundově, s tím, že jsem koupil asi 350 semínek a nějaký kytičky. Ale co se týká craftu, tak jsem žádný netradenul. A s tím jsem spokojený, protože jsem dodržel to, že mi vadí, že se nedají tradovat crafty. Teďko mi to vadí mnohem méně, protože už to je fakt použitelné. Ale tohle jsem nadšený teda. Och, já to schválně price checknu. Schválně se kouknem do standardu. Jak to uděláme? Já tady mám takový price checkovací okýnko. To není ono. Tady je. Čekaj, tak nejdřív zavřu tyhle věci, které asi nebudu potřebovat. Possessed phone, nějaký tyhle věci. To byly ty kytičkárny, ty jste zatím ještě nechám otevřený. To mě nezajímá. Taky nezajímá. Takže tak. Já tady mám takový price checker, který jsem si narychlo spíchnul. A schválně by mě to zajímalo. Když to bude prsten, který má aspoň 70 životů, aspoň 140 elemental resistů, kolik má tohle toho? Tady žádná hodnota accuracy, žádný hodnoty tohohle, a pak to má nějaký damage, jo? To je všecko, co to má? Assassin's Mark, no a to, těch damageů to má 38 plus 26, to znamená 40 plus 20, zhruba 60. Tak, v lize to téměř jistě nebude existovat. Naštěstí to neexistuje. Uf, ještě že tak. Boom. A zajímalo by mě, jestli to existuje na standardu. Protože na standardu to může existovat, ale je to tak strašně nepravděpodobný kvůli těm rezistům. Já jsem tady nedal 150, já dám 150, tak jsem dal aspoň 140, schválně, že dám 130. A tady tohleto snížím na 50. Tak jestli tohle existuje. Na standardu offline to neexistuje. Když dám 50 životů, to by asi už mělo existovat. Ty existujou. A stojí 120 exaltů, jediný cel vysnutý. A má Assassin's Mark tier 2, má životy tier 3, má něco craftnutýho. No, jako věci, jak by se to dalo zdokonalit, je, že by to byl Two-Stone Ring, to by znamenalo o další 2%, je to tak, o další 2% rezistů navíc. A další věc je, že by buď to bylo pure lightning, nebo by to bylo pure cold.